Dneska si pro vás připravíme tramské cigáro. Hovězí maso na spojku, pomleté na šajbu číslo 3. Teďka meleme hovězí přední na ledvinu. Toho maso použijeme do vložky. Vepřové ořez libovosti 80, opět do vložky na ledvině. Hřbetní sádlo opět do vložky na ledvině. HPVčko, samozřejmě led a sůl. Přidáme i vychlazenou vodu. A hovězí maso na vložku a vepřové maso na vložku. V momentě, až se nám spojka spojí s vložkou, použijeme koření. Česnek, pepř, kmín, koriander a paprika sladká. Přidáme vepřové sádlo, které jsme si podmrazili v mražáku zhruba na půl hodinku. Když je dílo správně vymíchané, poznáme to na tom, že se nám uvolnily bílkoviny. Krásně to lepí, drží to. Na konci si uděláme suk a můžeme naražet. Uděláme z toho v podstatě točeňák, namotáme to jenom jednoduše. Tramské cigáro jsme dali do udírny, kde na komoru máme zhruba 60 stupňů Celsia. Počkáme do teploty 34 až 37 stupňů na jádro, aby jsme dosáhli tzv. Červenání. Pak zvedneme teplotu na komoru na nějakých 80 a doudíme na jádro na 70 stupňů Celsia.